Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 7. září 2021 a já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodník u nás v Kocourkově, poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové a nakonec si zaplaveme v protiproudu. Začneme covidovou ideologií. Tak konečně se ministerstvo katastrofické pandemie v čele s Adamem Vojtěchem dočkalo v pondělí počtu 391 pozitivně testovaných na COVID-19. Děti po prvních testováních ve školách zklamaly svým zdravím, no posuďte sami, na cirka 1 000 000 testovaných dětí pouhých 111 kusů pozitivních vzorků. To muselo být opravdu k naštvání. Jistě již byl připraven krizový scénář a další restrikce na všech úrovních a nyní taková blamáž. Ono vsázet na děti, které po prázdninách kypí zdravím, je opravdu úchylné. V úterý mainstream oznámil ono zmiňované číslo 391 osoba, které prý samozřejmě poroste, jak je avizováno již delší dobu, prakticky celé prázdniny. Kdo pak má tu věšteckou kouli, jejíž prognóza musí být naplněna? Pojďme se podívat na ono číslo 391, kolik lidí, kteří byli pozitivně testováni, je vakcinovaných a kolik jich není v uvozovkách očkovaných. Proč ministerstvo, když dávno ví, že vakcinovaní lidé mohou být přenašeči, netestuje při návratu z ciziny tyto lidi? Proč jim dala jakýsi pofiderní bonus a zbavila je testování a tím záměrně umožnila pronikání dalších variant covidu do našeho životního prostoru? To netestování je dárek za podporu farmakorporacím? Jak jinak celý problém vnímat? A pak je zde samozřejmě otázka, proč není zveřejňováno, kolik lidí vakcinovaných a kolik lidí nevakcinovaných se dostalo do oficiálních pozitivních čísel? Jedná se o další pozitivní diskriminaci, nahrávající do karet profitujícím obchodníkům, dodavatelům a těm ostatním, kteří na covidové frašce vydělávají? Jo, jak se říká, za vším hledej penězotoky. A na doplnění tady máme jednu statistiku. Za 9 týdnů od 31.5. až 1.8.2021 zemřelo v České republice o 1039 osob méně než ve stejném období loňského roku a o 258 méně než činí průměr předchozích 5 let za toto období. Nože, neměli bychom vyhlásit lockdown? A ještě několik vět o hnutí Volný blok, který vás chce zachránit před covidovým zničením a kromě covidového tématu a osočování SPD nemá vlastně vůbec žádný jiný program. Ačkoliv Bobo mu již něco sepsala, aby mělo hnutí cosi na papíře, vždyť to vlastně nebude ani potřebovat. Zajímalo by mě, jak by si tělocvikář poradil s jinými tématy, například nelegální imigrace, protože jakmile dostane on otázku z jiného soudku, je vedle jak ta jedle a jede stále tu svou jedinou. Měsíc před volbami se situace vyostřuje. Volební výbor poslanecké sněmovny si dnes odsouhlasil své jednání jako neveřejné. To se stalo flagrantní přehlídkou způsobu chování poslance Volného, který si potřebuje za každou cenu i trhoveckým způsobem získat pozornost. Morálka pro druhé, pro Volný blok jiná pravidla. Jednou z lídryň je za Pardubický kraj
Hana Lipovská. Před nedávnem se nezrovna pěkně vyjádřila o svém bývalém kolegovi, současném lídrovi za SPD, Josefu Nerušilovi, který kandiduje za region Praha, který se vzdal své funkce radního Českého rozhlasu z morálních důvodů. Paní Lipovská je sama radní v radě ČT. Mimochodem, právě dnes volební výbor sněmovny doporučil odvolání Hany Lipovské z rady České televize pro její kandidaturu do nadcházejících sněmovních voleb. Kvalifikoval to jako politickou angažovanost a ztrátu nezávislosti. Konečné slovo bude mít plénum. Paradoxem ovšem je, že za odvoláním stojí poslankyně, kromě jiných, Olga Sommerová z TOP 09, která je sama ve střetu zájmu, neboť Česká televize je její dojná kráva, z jejíž cecíku ji plynou honoráře za filmy, které natáčí pro Českou televizi. Na tento fakt upozornil Jaroslav Foldyna, poslanec za SPD. Takže pane poslanče Volný, jak jsem právě říkala, SPD nepřímo podpořila Hanu Lipovskou i dnes slovy Jardy Foldyny. SPD to udělalo konečně i při jejím zvolení do rady ČT. Paní Lipovská je sama velmi tvrdou a nesmlouvavou kritičkou poměrů v České televizi, obzvláště pak jejího ředitele Petra Dvořáka. Avšak chci-li někoho kritizovat, natož takové eso, pak je třeba mít čistý stůl a nepolitikařit. Takovéto podobu, co budu lídriní, nebudu v radě hlasovat, jakože pak se uvidí, co bude dál, nebo tak nějak, no to je přímo dětinské. A nehodné člověka, který vystupoval v radě ČT jako morální autorita. O špatném vlivu paní Bobošíkové na Hanu Lipovskou jsem se přesvědčila, když jsem viděla úšklepky na jednom z portálů, kdy komentovali dotaz redaktora, zda jim bylo nabízeno místo na kandidáce SPD. O vrbo, kdybys tak mohla mluvit, to byste se vážení podivili. Ať se to někomu líbí nebo ne. Volný blok je dějství o několika prodaných nevěstách a jednom polibku smrti. Inu jsme přeci stále v Kocourkově. Jak je možné, že mě nepřekvapila tato zpráva? Čech dostal za boj na Ukrajině 20 let vězení. Podle soudu se jedná o teroristický útok. Soud poslal Jiřího Urbánka na 20 let do vězení za účast na bojích na Ukrajině. Podle jeho hodnocení se jednalo o účast v teroristické skupině a teroristické útoky. Muž bojoval na straně Lidových republik. Urbánek byl stíhán jako uprchlý a nebyl v kontaktu ani s přiděleným advokátem. Ten si nechal lhůtu na odvolání proti rozsudku. Podle obžaloby odjel Urbánek na Ukrajinu v roce 2015. Operací v rámci sil Lidových republik se měl účastnit nejméně do konce ledna roku 2018. Muž se i podle svých vyjádření na sociálních sítích zapojil do ozbrojených bojů proti ukrajinské armádě ve městech Mariinka, Spartak nebo Krasnohorivka. Kromě toho se měl účastnit budování zákopů a hlídkování. Státní zástupce pro Urbánka požadoval 20 let odnětí svobody. Právní zástupce muže naopak zpochybnil právní kvalifikaci činů, rovněž nesouhlasil s výší trestu. Podle jeho názoru také facebookové materiály jednoznačně neprokazují účast na bojových akcích, proto požadoval zproštění obvinění či v případě uznání viny snížení trestu. Předsedkyně soudu Hana Kerstínová ovšem důkazy shledala za průkazné s tím, že obžalovaný svoji účast v bojích nijak nepředstíral. Už jenom zapojení a účast na fungování těchto jednotek z něho pachatele jmenovaných trestných činů taktéž dělá, shrnula. Sdělila soudkyně a dodala, že separatistické hnutí má jasně za cíl narušit ústavní struktury Ukrajiny a má tak znaky organizované teroristické skupiny. Je to docela síla, jak soudkyně rozhodla.
Paní soudkyně by měla navštívit Lidice a Terezín a podívat se, jaké fašistické hnutí ona podporuje, protože to, co se dělo v roce 2014 na východní Ukrajině, byla genocida Slovanů. Její rozhodnutí je opravdu něco odporného. A jsme v další části zpráv. Čeká na nás první zpráva ze Svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je z pondělí 6.9.2021 z nočních hodin. Tálibové odmítli návrh na příměří v Panjšíru. Ruské ministerstvo obrany Ruské federace zvýší počty rezervistů v armádě. Z libyjského vězení byl propuštěn Kadáfího mladší syn. Evropská unie se rozhodla nepomáhat Maďarsku a Polsku po COVID-19. Evropská unie vyčlenila 18 členům peníze na obnovu ekonomiky po COVID-19. Maďarsko a Polsko zůstanou bez podpory Bruselu. První vicepremiér České republiky byl předvolán na policii kvůli svému někdejšímu úmyslu letět do Moskvy v dubnu tohoto roku. Tálibové oznámili plnou kontrolu nad provincií Panjšír. Zelenského návštěva v USA se nesla ve znamení podivného chování, nevhodných žádostí a záhadných prohlášení, která vyvolala údiv i v samotném Kyjevě. Síly odporu v Manžíru odmítlo informaci o dobytí provincie Talibánem a oznámili připravenost pokračovat v bojích. Později oznámili, že se jim podařilo zabít jednoho z lídrů Talibánu. Talibové zakazují ženám studovat bez nikábů. Talibán přikázal ženám, které se účastní studia v soukromých univerzitách a liceích, aby během výuky měly na sobě nikáb, který zakrývá tvář a má jen škvíru pro oči. V Izraeli se už projednává čtvrtá dávka vakcíny proti COVID-19. Za šmírování přes okno hrozí v Rusku pokuta 200 000 rublů. Právník společnosti Intellect Michail Chocholkov informoval, že systematické nahlížení do oken je vyhodnoceno jako narušení soukromí. Představitel Talibánu Zabihullah Mujahid prohlásil, že válka v Afghánistánu skončila. Společnost Nord Stream 2 AG zvažuje otázku dodávek vodíku potrubím severního proudu 2. Rusko a Německo musí vytvořit vodíkovou alianci, aby se pokryly zvyšující se potřeby evropského trhu v oblasti ekologicky čistých druhů paliv. Generální prokurátor Ruské federace Igor Krasnov vyzval, aby se za extremistickou činnost považovala i propagace a schvalování nacismu. V Rusku se plánuje také uzákonění nedotknutelnosti mezinárodně právních principů uznaných listinou Norimberského mezinárodního vojenského tribunálu. Rusko, Čína ani Irán neudělali dvě věci ohledně Afghánistánu. Nevměšovali se do konfliktu a neumožnili jiným mocnostem, aby se zde usadili. Dívka se zelenými vlasy v ukrajinské Poltavě střílela z kuše po učitelích. Dva zranila. Zelenského kancelář prohlásila, že země je připravena přijmout 5 000 inteligentů migrantů z Afghánistánu. Tálibové pozvali Rusko a další země na akci v souvislosti s vyhlášením vlády. Rusko podle slov Sergeje Lavrova pozvání přijme, pokud se přesvědčí, že vláda bude skutečně inkluzivní, to znamená, že v ní bude zastoupení různých politických proudů a také žen. Od 1. listopadu přestane fungovat WhatsApp na milionech přístrojů. Společnost zveřejnila obnovené požadavky na používané přístroje. Německo obvinilo Rusko z kybernetických útoků před volbami do Bundestagu. Německé úřady prohlásily, že před volbami do Bundestagu, plánovanými na 26. září, lze pozorovat aktivitu hackerů, za kterými mohou stát ruské tajné služby.
byly dokončeny svářečské práce na potrubí pro severní proud 2. Rusko nepřežije další revoluci. Populismus a demagogie některých politiků předvečer nadcházejících voleb jsou devastující, prohlásil dnes předseda státní dumy Vjačeslav Volodin. Sergej Lavrov oznámil, že severní proud 2 bude v nejbližších dnech spuštěn. Celková kapacita činí 55 miliard kubických metrů plynu za rok. Společnost Avtovaz chystá zahájení výroby obnovené Lady Vesty. V Iževsku modernizují výrobní kapacity podniku, kde se Lada Vesta vyrábí. Leonid Kravčuk, jemuž je 87 let, procitl z komatu, do kterého upadl po operaci srdce. Ukrajinský politik se nachází na klinice v Mnichově, své blízké poznává, ale mluvit ještě nemůže. Roskomnadzor zveřejnil důvody blokování stránky v uvozovkách chytré hlasování, jde o spojení s extremistickou organizací. Členka běloruské opozice Maria Kolesníková byla odsouzena k 11 letům odnětí svobody. Maxim Znak dostal 10 let, byli uznáni vinnými ze spiknutí s cílem protiústavně se chopit moci v zemi, k výzvám, k akcím směřujícím k ohrožení národní bezpečnosti a z vytvoření extremistické formace. Zastavme vrahy z řad polské policie. Ukrajinští gastarbeitři vyšli do ulic polské Vratislavy, tedy Vroclavy. Jde o reakci na zavraždění 25-letého Ukrajince Dimitrije Nikoforenka policisty na záchytce. Ruští paraolympionici přijeli na Rudé náměstí v Moskvě a zaspívali ruskou státní hymnu, získali 118 medailí a umístili se na 4. místě. Chceme být druhým Afghánistánem. Nejvyšší rada Ukrajiny se chce sejít kvůli mimořádné výzvě, která má být adresována Spojeným státům. Chtějí je vyzvat, aby oficiálně byl Ukrajině přiznán status hlavního spojence USA mimo NATO. Saakašvili prohlásil, že se u příležitosti komunálních voleb vrací do Gruzie, aby ji zachránil. Ex-prezident Gruzie byl ve své vlasti v nepřítomnosti odsouzen na 3+6 let odnětí svobody. V Kyjevě dnes zaujímá funkci šéfa ukrajinského výkonného výboru pro reformy. Němci jsou vždy vítáni, tálibové žádají od Německa diplomatické uznání a samozřejmě peníze. Talibán se v uvozovkách diplomaticky vyjádřil, že je ochoten přijmout od Německa humanitární pomoc. Na základě speciálního královského výnosu byl v Saúdské Arábii popraven spiklenec terorista, který se pokoušel přes hranice provést do země zbraně pro spáchání útoku na místní bezpečnostní síly. Doněcká a Luganská lidová republika mají v úmyslu vytvořit jednotný hospodářský prostor. V nejbližších dnech má být podepsána smlouva o jednotném celním prostoru. Pákistán plánuje koupit v Rusku minimálně 10 milionů dávek vakcíny Sputnik V. Vůdce sil odporu v Pandžíru Ahmad Masúd vyzval Afgánce k povstání proti talibům. Rusko a Pákistán brzy zahájí výstavbu plynovodu Pákistánský proud, oznámil pákistánský velvyslanec v Moskvě. Animovaný seriál Máša a medvěd už má na svém kontě 100 miliard zhlédnutí. V dubnu 2020 se dostal do první pětky nejpopulárnějších zábavních značek na světě. Rabín informoval o záhadném osudu posledního žida v Afghánistánu. Po obsazení Kábulu táliby mu bylo povoleno zůstat v zemi. Má se Moskva začít bát, Japonci vymysleli vojenský plán na znovu dobytí Kuril. Japonští čtenáři portálu Yahoo News jsou rozhořčeni novinkou o vytvoření ekonomické zóny na Kurilách
a zprávami o vojenských cvičeních v regionu. Nejvyšší velitel ukrajinských ozbrojených sil informoval, jak Kyjev bude vítězit nad Ruskem. Vítězstvím bude dosažení míru v Donbasu a vstup Ukrajiny do EU a NATO. Arestovič opět perlí. V kanceláři prezidenta Ukrajiny prohlásili, že běženci z Afghánistánu jsou v průměru vzdělanější než průměrný Ukrajinec. Předseda nejvyšší rady Dmitrij Razumkov navrhl Alekseji Arestovičovi, aby šel jako poradce pracovat k hnutí Talibán. Americký ministr spravedlnosti má v úmyslu hájit obyvatelky Texasu, které si přejí podstoupit umělé ukončení těhotenství. Texasu minulý týden vstoupil v platnost zákon tvrdě omezující právo žen na ukončení života jejich nenarozeného dítěte. Útoku na Panjšír se poprvé účastnilo vojenské letectvo Islámského emirátu Afghánistán. WHO. Téměř 90% zdravotnických zařízení v Afghánistánu může ukončit svou činnost. Za prvních 8 měsíců letošního roku se výroba vodky v Rusku snížila o 4,9%. Za peníze hájí zájmy cizího státu na ruském ministerstvu zahraničí informovali o tom, jak západní velvyslanectví verbují Rusy. Sveřepí Rusové v Číně vysoce ocenili ruské vítězství v tankovém biatlonu. Ozbrojenci se obrátili na jordánského krále a Abdalláh II. Letěl za Putinem. Syrské město Dara je bránou do Jordánska. Město se stalo baštou terorismu. Polsku vyzvali k tomu, aby se s Ruskem začalo mluvit jazykem síly. Novinář Petar Petrovič charakterizoval běloruské ruské strategické cvičení Západ 2021 jako vyvolávající obavy. Lavrov: výzvy Kyjeva k rozšíření normandského formátu o USA jsou přímo urážkou Berlína a Paříže. Litevští celníci byli omylem odvezeni vlakem do Ruska. Vlak se rozjel v okamžiku, kdy ještě probíhaly celní úkony. Legendární Buran se vrací do Ruska. Do Kazachstánu na Bajkonur dorazili specialisté z útvaru Molnia, aby vyjednali podmínky přepravy vesmírného korábu. Ztráty v Donbasu. Ukrajinská armáda přišla o velmi drahou techniku. Předseda ukrajinské nejvyšší rady prohlásil, že Ukrajina má dnes jiné starosti, než měnit svůj název. Prostě budeme čekat, až Putin zemře. Kyjevští propagandisté předvedli výsledky své práce. Děti mechanicky odříkávající na stupidní dotazy nenávistná hesla proti Rusku a Putinovi. Na předměstí Oděsy muž vyhnal ženu s dvouměsíčním kojencem, aby šla spát ven. Ta strávila několik nocí v areálu dětského hřiště. Důvodem pro vyhnání z domova byl pláč dítěte. Speciální operace na jihu Ruska byly odvráceny teroristické činy, které byly chystány stoupenci Islámského státu. Západní propagandisté učinili podivné prohlášení ohledně vypuštění v uvozovkách bomby ohledně Wagnerovců. Tvůrčí skupina už od jara slibuje zveřejnění investigativního filmu o fiasku speciální operace na dopadení členů ruské soukromé armády v Minsku a skutek utek. Koronavirus v Rusku. Včera celkový počet nákaz od začátku epidemie překročil 7 milionů. Ruská armáda ve městě Dara. Ozbrojenci se řadí do front a odevzdávají zbraně. První letadla se opět vznesla z kábulského letiště. Lety jsou organizovány ze dne na den. Předsmrtné křeče v nejvyšší radě prohlásili, že Ukrajinci se postupně mění v otroky a jednou z hlavních příčin je odmítání spolupráce s Ruskem. Levný plyn z Ruska držel Ukrajinu ekonomicky nad vodou a skončení těchto výhod pocítí nyní i občané Ukrajiny. Jakoby nestačily rusko-ukrajinské tahnice o borč. V
Číně označili sádlo za ruské jídlo. Státní departmán USA je rozhořčen kvůli zadržení svých agentů na Krymu. Jsou podezřelí z diverze na plynovodu. Válka o dětské duše. Animátoři na západě chystají nový úder. Vznikne verze klasické pohádky o Popelce, kde hlavní hrdina bude transgender. Hlavní postava Gonzo se bude převlékat za princeznu a požadovat, aby ho nazývali Gonzorella. Šojgu, musíme vybudovat moderní sibirskou cedrovou stezku. S myšlenkou jako první přišel podnikatel Děripaska. Sergej Šojgu upřesnil, kde mohou na Sibiři postavit nová velká města. Ve stejném místě může vzniknout areál Hliníkové údolí. Bělorusku informovali o programu jednotného plynového trhu s Ruskem. A to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové, která čerpá ze zdroje Rusnext a ruskajavesna.su. V další části se ponoříme do protiproudu Petra Hájka. Drsné metody řízeného chaosu, umělý nedostatek a zdražování potravin. Britové už začínají mít nouzi. Velký reset na postupu, normální jídlo jen pro bohaté, pro ostatní červy, kobylky a hmyz. V rámci Evropské unie nás to nemine. Autor článku Viktorie Nikiforová odhaluje pravé příčiny nedostatku a zdražování tradičních potravin ve Velké Británii a očekává v uvozovkách klobásovou emigraci ze západu do Ruska. V Rusku se kdysi ujal takový výraz klobásová emigrace. Dnes se události vyvíjejí natolik podivně, že můžeme čekat obrat trendu. Zdá se, že u našich západních partnerů uzrál čas, aby vyrazili do Ruska pro klobásy a další potraviny. Největší britské supermarkety právě varovaly zákazníky, že narůstá nedostatek potravin a na Vánoce si budou patrně muset odepřít mnohé dobroty na svátečním stole. Nedostatek mléka, červeného masa, kuřecího masa a kávy se jako tsunami valí evropskými zeměmi a USA. Z prodejen mizí jedna věc za druhou, pak se znovu objeví, ale s fantastickou cenovkou. Noviny ukazují fotografie prázdných regálů v supermarketech. Profesionální experti na přežití síčkují. My jsme vám to říkali. Osvětové časopisy poučují čtenáře, jak pěstovat bylinky na okenních parapetech a jak na zimu zavařit rajčata. Kalifornští hipsteři propagují houbaření v lese a dobývání jídla z popelnic. Progresivní publikace a praporečníci v uvozovkách Velkého resetu neunavně vysvětlují, že je to tak správně. Obecně je prý třeba jíst méně. Jídlo je ve skutečnosti velmi nezdravé, zejména maso, mléko, sýry, tvaroh, čokoláda, káva a pečivo. A doporučují sojové maso, grilované kobylky, mleté červy či mléko z much. Potraviny pro bohaté. Tolik potitulek. To vše západního spotřebitele plynule a salámovou metodou připravuje na nevyhnutelný růst cen potravin. Ve skutečnosti již začal. Fantastickým paradoxem však je, že proto neexistují žádné faktické důvody. Ještě nikdy nemělo lidstvo možnost nakrmit se tak levně a úspěšně jako dnes. Dokonce ani v loňském roce během lockdownu se ceny rýže, pšenice a kukuřice nezvýšily. Všechny potraviny spíš naopak zlevňovaly. Organizace OSN pro výživu a zemědělství očekává letos na podzim rekordní úrodu obilovin na celém světě. Přesto potraviny alarmujícím tempem zdražují. Nedostatek potravin na západě má všechny znaky uměle vytvořené krize. Vezměme si například narušení dodávek masa v USA loni na jaře. Byly způsobeny tím, že vláda urychleně poslala všechny zaměstnance masokombinátů domů.
Údajně tam řádil koronavirus. Zemědělci byli nuceni masově vybíjet dobytek a hubit drůbež. Regály s masem v supermarketech se vyprázdnily. Stejné mechanismy se nyní uplatňují při nedostatku potravin ve Velké Británii. Prázdné regály, fronty u pokladen, skromné příděly potravin pro hladové a nehynoucí v uvozovkách po dvou kusech do jedněch rukou. Dění na ostrově nápadně připomíná sovětský hladomor z roku 1990. Od loňského jara je v největších obchodních řetězcích v zemi možno zakoupit maximálně 3 balení vajec, mouky, makaronu, plen a toaletního papíru. Nyní se sice omezení postupně ruší, ale například mouka v Tesku se stále prodává v množství maximálně 3 sáčků. Vládní covidová opatření, tolik po titulek. Obchodní analytici nabízejí pro tuto situaci několik spletitých vysvětlení, například rušivé účinky pandemie na dodavatelský řetězec. Logistiku však nenarušuje ani tak pandemie, jako spíš samotná vláda. Například v Anglii existuje mobilní aplikace Test and Trace. Po stažení do mobilního telefonu je člověk informován o kontaktech s lidmi, u nichž byl diagnostikován koronavirus, nikoli že onemocněl. Diagnostikován. Po obdržení takového oznámení je dotyčný povinen sedět doma po dobu 10 dnů. Je zřejmé, že podnikatelé nebo živnostníci takovou aplikaci nevyužívají ani si ji nestahují. Ale když to všechno musí zaplatit zaměstnavatel, lidé se rádi odhlásí sami, kdo by odmítl placenou 10denní dovolenou. Proto se anglické přístavy, přepravní společnosti a supermarkety potýkají s velkým nedostatkem zaměstnanců. Na konci července nechodilo do práce přibližně 1,7 milionu Britů. V zemi prostě není nikdo, kdo by zboží převážel, přepravoval, ukládal do regálu nebo prodával. V USA je to podobné. Sedět na koronavirových dávkách je často výhodnější, než tvrdě pracovat za relativně malou mzdu. V důsledku toho trpí nákladní doprava, skladové hospodářství a maloobchod. Podtitulek: Podle not velkého resetu. Letos v létě se vrátily výpadky masa a nyní jsou z nich obviňováni kybernetičtí útočníci a bájní v uvozovkách ruští hekři. Vzali si patrně na paškál americké masokombináty a jako výkupné budou požadovat stejky. Nesmyslnost těchto výmluv znovu ukazuje, že celá krize je uměle vyvolaná. Amerika se potýká s nedostatkem všeho, od salátu po polovodiče a konec je v nedohlednu, popisují situaci místní ekonomové. Pro lidi se sovětskou zkušeností je konec toho všeho zřejmý a dobře známý. Po roce nebo dvou strádání deficit zázračně zmizí. Zboží se vrátí na pulty. 100 druhů klobás ve výlohách opět potěší oko spotřebitele, cenovky však budou několikanásobně vyšší. Pozoruhodné na tom ovšem je, že elektronický obchod po celém světě probíhá hladce a bez problémů. S problémy se potýkají maloobchodníci, kteří sotva přežili lockdowny, a kdo by chodil do supermarketu, kde je polovina regálů prázdná. Zisky a kapitalizace internetových gigantů prudce rostou. Přesně podle receptu Klause Švába. Apologeta velkého resetu. Digitální korporace mají rušivý, tedy destruktivní, vliv na tradiční podniky. Jednoduše řečeno je zničí. Taková je logika moderního kapitalismu. Poté, co korporace pohltily země třetího světa, začaly likvidovat konkurenty ve svých vlastních zemích a za celou tuto hostinu musí platit spotřebitelé. Podtitulek: Jak rozvrátit národní vlády? Cílená destrukce globální logistiky je výhodná nejen pro americké korporace, ale také pro americkou vládu. Umělý nedostatek a rostoucí ceny potravin, hladové nepokoje, to vše jsou klasické nástroje k vyvolání v uvozovkách řízeného chaosu v různých zemích.
Centrum pro strategická a mezinárodní studia, které v podstatě otevřeně slouží americkému ministerstvu obrany, nám odkrývá výhledy. Masy městské chudiny, které zůstanou během pandemie bez práce, budou s největší pravděpodobností vyvolávat nepokoje a protesty kvůli rostoucím cenám potravin. Právě tyto skupiny vyšly v letech 2007 až 2008 do ulic ve více než 40 zemích a podařilo se jim svrhnout vlády nejméně ve dvou státech. To vše zcela překonává hlavní cíl Velkého resetu. Chtějí-li jeho autoři rozvrátit národní vlády, jak to udělat lépe než prostřednictvím umělého nedostatku a rostoucích cen? Rusko je tu opět dobrým vodítkem. Důvodem únorové revoluce byl právě uměle vyvolaný nedostatek potravin v Petrohradě. Pokud nyní Američané dělají z umělého zvyšování cen zbraň v hybridní válce, měli bychom to brát velmi vážně. Ačkoliv to zní podivně, i cena kuřecího masa by se mohla stát otázkou národní bezpečnosti. Pokud status Ruska coby hlavní světové obilnice a nahrazování dovozu potravin tuzemskými výrobci, co si naznačují, pak to brzy bude invaze turistů z celého západu, tak říkajíc za klobásami, za nákupem masa a mléčných výrobků, na zmrzlinu a džem. Všechno si to už vyzkoušeli v Číně a možná se to postupně dostane i na západ. Klobásová emigrace do Ruska. Rozkošná záležitost. Ve velmi nerozkošné realitě, do níž západ sebevražedně míří. Tolik celý článek z Protiproudu. Vážení a milí posluchači, je to i poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.